Vítejte u dalšího videa a dneska si budeme povídat o zeleném čaji, o jeho extraktu a o tom, jak ho můžete suplementovat, pokud nechcete riskovat pigmentaci vaší zubní skloviny, protože chápu, že pro řadu z vás právě toto může být jeden ze zásadních problémů, proč se vyhýbáte pití zeleného čaje. Když si všimnete, jakým způsobem probíhá zevní stárnutí, je takzvané fotostárnutí u asijské populace, jistě si uvědomíte, že oni stárnou znatelně pomaleji oproti evropské populaci. Samozřejmě, že do jisté míry je to dáno genetickou výbavou, je to také zkrátka esenciálně podmíněné jejich životosprávou. Pijou litry zeleného čaje, myslím si, že konkrétně například v Japonsku nebo v Číně téměř denně. A zelený čaj je pro mě něco, co je v podstatě elixír mládí. Můžeme si říct, že to je bomba měsíce, tedy bomba všeho, bomba celé existence lidstva. Tento nápoj se popíjí skutečně tisíce let a prokázalo se u něj i řada benefitních účinků, samozřejmě na zdravotní stav, ale nás zajímá, nebo mě především zajímá to, jakým způsobem účinkuje na pleť. A na pleť účinkuje skutečně prokazatelně pozitivně, protože zpomaluje zevní stárnutí svými účinky, respektive pomocí těch fytochemikálií, které jsou obsažené v zeleném čaji, zvyšuje množství kolagenu ve vaší pleti, kromě kolagenu také množství elastínu. A to je skutečně něco, co to zevní stárnutí dokáže zpomalit. Toto se prokázalo ohledně zeleného čaje. Skutečně jsou tady studie, které to prokázaly. Tak je to, že tento nápoj, zelený čaj, obsahuje vyšší množství antioxidantů oproti jiným typům různých dalších čajů. Další práce prokázala skutečně, že to je potentní zdroj antioxidantů, které doslova mohou svými účinky anulovat vliv a negativní účinek volných radikálů a tím pádem vlastně dokáží omezit vznik a průběh toho zevního stárnutí. Mimo jiné, samozřejmě. Mluví se v souvislosti se zeleným čajem, i ty studie se na to zaměřují takzvaným fotostárnutím, fotoagingem, protože samozřejmě vliv UV záření na pletě je jedním z těch nejsilnějších faktorů, které urychlují proces zevního stárnutí pleti. A to je něco, co ty fytochemikálie, které jsou obsažené v tom nápoji, v tom zeleném čaji, dokáží velmi účinným způsobem blokovat, omezovat. A víte, že jak jsem již citoval jednu studii, tak dochází takzvané anulaci těch negativních účinků. Vlastně několik určitých studií, které probíhaly in vitro a in vivo, tak tyto studie ukazují, že suplementace zeleného čaje, například ve formě doplňku stravy, kde je nějaký standardizovaný, kde je nějaká standardní koncentrace těch aktivních látek, zvyšuje obsah kolagenu a elastínu v pojivové tkáni. Vás zajímá samozřejmě podkožní vazivo, kde skutečně dochází k vyššímu obsahu toho kolagenu, mimo jiné elastínu, což jsou součást mezibuněčné hmoty pojivové tkáně. Velmi podstatným účinkem nebo efektem těch fytochemikálií, které jsou obsažené v zeleném čaji, je inhibice jednoho konkrétního enzymu, jehož aktivita samozřejmě se podílí na stárnutí pleti, matrix metaloproteáza 3. A ten zelený čaj, respektive opět zdůrazňuji, že to jsou fytochemikálie, které obsahuje zelený čaj, inhibují, tedy dochází k supresi, k potlačení vlivu tohoto enzymu, kolagen degradačního enzymu v podstatě, což je ta matrix metaloproteáza 3. To je ten základ, to je právě ten vliv proti vrázkám, pro které je zelený čaj velmi vyhledávaným nápojem. Já ho nepiju celý rok, rozhodně ne v zimě, většinou právě, když začíná jaro, léto, toho konzumuji poměrně intenzivně. Nebudu dneska rozebírat konkrétně tady ten nápoj, ten zelený čaj, jako jak máte maču, máte různé další druhy toho zeleného čaje. Já používám, no možná někdy jindy si o tom řekneme, co za čaj piju. Dneska chci mluvit hlavně tady o tomhle tom zázračném produktu, což je Golden Nature extrakt ze zeleného čaje. Zelený čaj obsahuje v zásadě takové fytochemikálie, které by se mohly shrnout pod pojmy polyfenoly, katechíny, konkrétně potom jedna velmi důležitá látka epigallokatechín galát a doprovodná látka je samozřejmě tedy kofein.
Kofein, který je v čajích, mimo jiné tedy i v tom zeleném čaji, funguje trošičku jinak oproti tomu kofeinu, který funguje velmi rychle, je například v kávě. On se uvolňuje znatelně pomaleji, postupně a ta energie vám tedy vydrží delší dobu. Co se týče tohohle, z toho konkrétního doplňku stravy, toho zeleného čaje od Golden Nature, je to ideální věc, zejména pro ty z vás, kdo nechcete riskovat tedy pigmentaci a zabarvení zubní skloviny, protože to je jeden z vedlejších účinků častého, to znamená denního používání, denního pití toho zeleného čaje. A mimo jiné je tam taky skutečně standardizovaný obsah těch aktivních látek, které jsme zmínili a které tady zelený čaj obsahuje. Jde tedy o následující fytochemikálie, to jsou ty polyfenoly, epigallokatechin galát, katechín, a tento doplněk stravy, tato tableta obsahuje skutečně potvrzený, standardizovaný obsah těch aktivních látek a je tedy následující. Ty polyfenoly jsou v tomto doplňku stravy přítomné v 50%, katechíny tam jsou ve 30% přítomné a ta konkrétní velmi ideální prospěšná látka, ten epigallokatechin galát, je v tomto doplňku stravy v 15%. A kofein, jakožto doprovodná látka, která vám dá tu energii, je tady v 8%. Je to něco, co můžu opravdu velmi doporučit, protože to za tu koupi opravdu stojí. Jednak jsou tam velmi znatelné pozitivní dopady na tu pleť, protože já třeba taky nejsem člověk, který by nějakým způsobem, ano, je ten nápoj je dobrý, když si třeba ochutíte kapku citronu, případně hodíte nějaký lístek máty, ale samotný zelený čaj jako takový je bohužel něco, co mi úplně nechutná. Chutná mi to spíše právě s tím citronem nebo s mátou a proto ho ani nejsem schopen pít celý den. Navíc je to 500 mg, to znamená, že to skutečně dokáže nahradit i několik sklenic toho zeleného čaje, což pro mě jako pro člověka, který skutečně úplně nemá každý den chuť na šálek zeleného čaje, tak právě proto je to za mě ideální možností, jak suplementovat ty fytochemikálie, ty aktivní látky, které zelený čaj obsahuje. A proto toto, kromě dalších doplňků stravy, které používám, je jedna z těch nejdůležitějších věcí, která vám s tou pletí dokáže pomoct. Samozřejmě, že na vás se hrne prostě spoustu věcí, co můžete udělat pro vaši pleť, co všechno máte brát vnitřně, co máte na tu pleť aplikovat. A myslím si, že řada lidí a řada z vás má tu pleť takovou jako rozházenou, často sužovanou nějakým zánětem a máte tendenci neustále zkoušet to, co vám doporučí je nebudu jmenovat, prostě influenceři, to se vám doporučují případně média, reklamy, ale nemáte vlastně ani správně diagnostikovanou vaší pleť, neznáte přesně typ vaší pleti. A proto na léto se chci zaměřit především na obnovu zdraví té pleti, na obnovu kožní bariéry, na ty absolutní základy, kde máte začít, protože toto je velice důležité, pak, když chcete dát dohromady vaší pleť a pak teprve můžeme diskutovat o tom, co za konkrétní aktivní látku máte používat a obecně i to, co máte začít používat vnitřně, protože u každého z vás se to může nějakým způsobem lišit. Nemůžu vám nabídnout profesionální poradenství, ale můžu vám nabídnout ty opravdu naprosté základy zdraví té vaší pleti, protože mě to začalo poměrně dost mrzet. Když takhle jako zahloupám, tak vlastně jaká by měla být moje funkce tady na tom YouTube nebo na sociálních sítích. Ona spočívá především v tom, že můžu apelovat na vaše zdraví, konkrétně na zdraví vaší pleti a obracíte se na mě na Instagramu, řada z vás má problém s tou pletí a už nejde jenom o ženy, jde už například i o muže, jež někteří se na mě obracejí s prosbou o radu. Také se obracíte na mě vy, které máte špatnou zkušenost s určitými produkty, které byly mnohdy velice drahé a proti tomu chci bojovat, protože kupovat si neustále předražený sér, předražený krémy, předražený doplňky stravy, kapsle, který vlastně ve výsledku žádný efekt nemají, tak to je strašně zbytečný. A na to, aby ta pleť byla zdravá, byla v pořádku a aby se začaly s tím anti-aging efektem, tak na to skutečně nepotřebujete 10 tisíce. A skutečně si myslím, že je strašně mi vadí, že ten přístup, že jenom to, co je drahý, tak je funkční, tak takhle k tomu prostě přistupovat nelze. Mnohdy jde i o přírodní kosmetiku, je naprosto ok, že existuje přírodní kosmetika, ale
není vhodná pro všechny, rozhodně není vhodná pro alergiky, není vhodná pro lidi s citlivou pletí a skutečně bych v tom chtěl udělat nějaký ucelený pořádek a přijít s něčím, nějakým jako ultimátním návodem, který bych mohl ze vše obecnit na nejvyšší možnou míru a dohodnout se s váma, poradit vám to, co máte používat. Zelený čaj je něco, co je naprosto ideální, doporučuji ho naprosto všem, doporučuji ho především těm, kteří chcete skutečně s tou pletí něco udělat, protože se to na té pleti projevuje i z hlediska té pružnosti a zvýšení obsahu kolagenu, elastínu a tak dále. Stojí to vyzkoušet, doporučuji vám to a pro dnešní video by to bylo všechno. Sejdeme se snad příští týden, pak ať to stihnu, ve škole to začíná být opravdu velmi nepříjemné, je toho strašná spousta, nikdo neví, jak to bude, protože to bylo všechno narušený koronavirovou epidemií. A co se týče termínu zkoušek, případně státnice, je to strašný, takže právě nevím, do jaký míry ta tvorba bude nadále pravidelná. Teď už je to vážně všechno. Vy víte, co máte dělat. Zvoneček, odběr, sdílení. Čus.